Tak tedy já musím říct, jak jsem slyšel tady mladou paní nebo starší slečnu, nebo... Jste, žijete sama, nebo jste s přítelem, manželem? To je manžel? Bydlíte na samotě někde, jo? Nebo... Co? Já si myslím, že v okruhu tak 20 kilometrů. Nepřišel vám někdy jelen si taky pořídit? Se srnkou, jelen se srnkou, no. Vy jste pěkný prasata, teda. Tak, přátelé, ten program je se valí dopředu, ale pozor, teď přijde člověk, který si toho potlesku od vás moc neužije. Je to člověk, který tu a tam vlastně odchází odsud, jako by se dalo říct, jako spráskaný pes. Ale právě tady my nasadíme ty potlesky, které jsme si připravovali, a smějte se mu i na místech, kde byste se normálně nesmáli. Dámy a pánové, už to uvítání musí být pompézní, protože přichází slovenský písničkář Jožo Kysucký. Pěkný večer všetkým. Tu opět Jožo Kysucký. Starý playboy z Petržalky. Všetky dámy tu jsou vlhké, keď se pozerají na Joža. No já by som rád teraz upozornil všetky baby, čo by se so mnou dnes po predstávku chceli vyspať, že nebudem chtět. Bo já jsem teraz velmi zalúbený a mám v srdci len jednu babu, Žanetu Kováčovou, a to je moja velká láska. My jsme se stretli minulý piatok. To bylo tak. Já jsem ležel doma, čučel na telku, potom jsem si oblekol svoju najlepšiu košilu. Tuto. Zobral jsem svoju Visa Mastercard. A vyrazil jsem do mesta, do baru, lovit zlatokopky. A ulovil jsem právě Žanetu. A bola z toho velká love story. Až do neděle jsme chodili po nákupoch. Potom byla moja Visa Master na nule. Žaneta povedala, že jsou kokot s malou bambulou. A přitom ani nemala šancu ju spatriť. A dala mi vale. Ale já ju stále milujem a... Preto jsem pre ňu napísal tento song. Takú baladu. Čo s tým mikrakom? Ty koko do technikou. Tak niečo pre ňu. Pre moju Žanetku. Keby ste mali nejakých zápikov či niečo a mohli takto robiť nad hlavami, bolo by to fajn. Sedela tam v bare neskutočná krasavica, pod sukňou sa rýsovala jej.
se svetom, ako bi ju mala celu zo zlata. Teba, Žanetka. Můžeš se vrátit.